točíme vlog o dnešním promítání. Promítání čeho? Promítání filmu Trestný spasitel. Jo, ty tam budeš hodně, hodně času v tom vlogu. Ty kamery si můžeme nechat, ne teda? Co jsi to řek? Jeden spí, druhý zase někde v autě. Rozbasila stopole tady je. Foťák s Mikem. A už se nevejde nic. A už je to full. Až po kraj. Zavíráme to tady, končíme. Ty vole, postapo no. Co bys chtěl? Ale jako first thing potřebuji tu promítačku. Potřebuji. Aha, dobře. Musíme ten koberec nasunout. Musím zase, že se ten projektor tam dosvítí z té kabiny. Ať se nerozpadne. Pojďte, pojď. Nevidím, já tě budu navigovat dolů. Hoši, proč je do promítací kabiny taková úzká ulička, když tam lidi nosí projektor? Nenosej. Kde to jsme? V promítací kabině, ale tady docela doma. Jinak jsme si v Trialogu v Praze včera půjčili projektor od Epsonu. Tady tu obrovskou nádheru, která by měla mít svítivost 7000 čeho? No jo, oši. Muset... Lumíků. Lumíků. Jaký tam máš ISO? Já nevím, jestli to svítí vůbec. No svítí to nahoru, jak kurva, to jsem rád. Rozvinuli jsme červený koberec. Nejtoč lidi, netoč mě v kusky, vole. A pak je tady guest list. OK, někdo přišel, že v tom hrál a nebyl tady. OK, tak když tak to mám. Nebo s tím máme. OK. Opravdu o čtyra. Takže místa máte ty, který jste si koupili. Tak nic na to. No to nevadí, ale i tak, prostě tohle vám máme takhle předat. Tak děkujeme. Nemáte vůbec za to. To bylo jako
jako video, no. To nevadí. Já vás tady moc zdravím, je super, že se vás tady sešlo tolik, je to úžasný pocit, že jsme konečně po 6 letech tady ten film dodělali. Byla to hodně dlouhá cesta, no bych chtěl hlavně v první řadě poděkovat všem vám, co jste přišli nás sem podpořit a velký dík patří všem lidem, co se na tom podíleli, hlavně tamhle na balkoně, všichni herci a lidi, co nám obrovským způsobem pomohli. Velký dík patří i Mírovi Žambochovi, který nám propůjčil vlastně svou knížku. Ještě bych chtěl moc poděkovat firmě Epson a Triologu, který nám půjčili projektor pro dnešní projekci, aby jsme měli co největší a nejčistší obraz. Já bych chtěl za sebe ještě poděkovat vám, kluci, že jste to zvládli. Ať se vám to líbí. Já bych chtěl teďka poprosit Míru Žambocha, aby šel za náma na pódium. Dámy a pánové, oni to dokázali. Ten film má fakt sílu, jako. Já jsem úplně nadšený. Já bych si přál, aby ho vidělo co nejvíc lidí a aby je to zasáhlo tak jako mě. Jako opravdu všechna čest. Gratuluju. A teď doufám, že si to s náma tady užijete, oslavíte, zavzpomínáte a že tady budeme, dokavať budeme moct. Díky moc.